Krásný dobrý den, já se jmenuji Lukáš a vítám vás u nové epizody podcastu Na dřevo. Dnes si budeme povídat o elektromobilitě. Je to nevyhnutelná změna, je to nový životní styl? Pojďme si představit naše dnešní hosty. Provozuje portál Elektrodat, což je, jak sám o sobě píše, kanál o radosti z elektromobility a fotovoltaiky, věnovaný nezávislým praktickým ukázkám a zamyšlením táty tří dětí, který zahořel vášní pro elektromobilitu a fotovoltaiku. Pohled nezávislého praktika, který není a nikdy nebyl s elektromobily či fotovoltaikou profesně spojen. Má bezmála 40 000 odběratelů. Videa, která chrlí každé 2-3 dny, mají pravidelně desítky tisíc diváků. Jan Staněk. Je zastáncem udržitelných technologií, rozvoje elektromobility a věří v jejich potenciál pro budoucnost energetiky. Jako ředitel společnosti E.ON Drive Infrastructure se zaměřuje na výstavbu a provoz veřejné dobíjecí infrastruktury pro elektrické automobily po celé Evropě. Jeho cílem je poskytnout uživatelům elektromobilů komfort a pohodlí při dobíjení svých vozidel. Sám je vášnivým elektromobilistou a věří, že auta na elektřinu jsou prostě dalším vývojovým krokem automobility. Martin Klíma. Krásný dobrý den, pánové. Krásný energický den. Dobrý den. Děkuji, že jste přijali pozvání. Jane, já ocituju váš kanál. V elektromobilech se nám nabízí úžasná kombinace dynamiky, plynulosti, tichosti a ekonomiky jízdy s ekologickým a udržitelným způsobem dopravy poháněným energií ze slunce. Dá se říct, že milujete elektromobily? Je to moje vášeň, ano. Jak je váš tak elektromobilitě? Já bych to spíše řekl více šířej. Já mám rád auta a elektromobily jsou samozřejmě dalším vývojovým stupněm automobilů a jezdím s nimi poměrně často a rád. Co vás přivedlo vlastně k tomu zájmu? Co byla ta úvodní jiskra? Já jsem se kdysi před, myslím si, že to je více než 6 let, tak se mě svezl kamarád Teslou. Poprvé v životě vůbec jsem nevěděl, co mám čekat. A jak mě to zamáčklo do sedadla, tak pak jsem si to vyzkoušel a řízení jedním pedálem, ticho, dynamika. Tak za 3 týdny poté jsme si pořídili první elektromobil, ne Teslu, to jsme si koupili Nissan Leaf. A pak jsme si hned pořídili fotovoltaiku na střechu a pak vlastně začala ta vášeň. Mě to jako seply ty věci dohromady, tak jste to citoval. Super. Jakou roli ve vašem životě teda teď hraje elektromobilita? Tak u mě to bylo možná ještě více pragmatické, protože já jsem strávil první 14 let svojí profesní dráhy v automotiv sektoru a samozřejmě po těch 14 letech jsem viděl, kam automotiv směřuje. A to byla právě ta dekarbonizace dopravy a elektromobilita jako ten další vývojový stupeň. A proto jsem se vlastně rozhodl vstoupit do společnosti E.ON, kde jsem se začal věnovat elektromobilitě, je to přesně 6 let. Vlastně tento měsíc a v ten moment jsem začal objevovat ty pozitivní, ale i samozřejmě negativní stránky, které jsou s tím spojené, protože samozřejmě těch je tam taky celá řada a je radost vidět, jak vlastně to téma a i celý ten sektor a průmysl se za těch 6 let jako neuvěřitelně proměnil a je to jako extrémně dynamické odvětví, že dneska můžu říct, že jednak toho nelituju a druhak jsme v krásném průmyslu, který opravdu mění svět kolem nás. Super. Já si parkuju to téma těch pozitiv a negativ, tomu se určitě vrátíme. Ale pojďme na chvíli rozbít to studio, pustíme si reportáž o člověku, který si pořídil elektromobil a pak tomu postupně taky trochu propadl. Samozřejmě, že jsem o elektrautech věděl, ale vůbec jsem neuvažoval, že bych si ho jako koupil. Až jednoho dne vlastně mě známý řekl, že má auto, elektroauto, abych se na to vlastně přijel podívat a svezl se. No a když jsem se s tím svezl, tak v podstatě výsledek byl takovej, že to nutně potřebuju. To auto krásně, plynule reaguje a reaguje okamžitě. Jo? A když potřebuju zrychlit, já šlápnu na plyn a vlastně hned jedu, jak já potřebuju. Jo? Sametový rozjezd znamená, že to nikde nevrčí, nemusí ten motor se vytáčet do více otáček, aby se rozjel, jak potřebujete. Jakmile já dám nohu na plyn nebo na pedál, nebo já říkám furt na plyn, když to elektroauto, tak si tady zkusíme teď konkrétní plánování. Já si tady zadám můj oblíbený kemp, kam jezdíme s rodinou, sice s obytňákem. Kliknu na to, na mapě mi ukáže vlastně, ano, je to ten kemp, tady vidíte část moře, dám start. A auto mi teď vypočítá vlastně trasu až na to místo určení, včetně nabíjecích stojanů.
Tady už je vidět, že mi naplánoval nabíjecí stojany. Ta žlutá kulička znamená, že jsou dostupný, že jsou volný a já si můžu vlastně takhle rozkliknout, jak budu nabíjet a kde. Jo, tady je vlastně, že za 2 hodiny 46 minut budu nabíjet 29 minut a potom můžu vyrazit, protože to auto přesně bude vědět, že po 29 minutách mám nabito dostatek energie, abych se dostal k dalšímu nabíjecímu místu. A auto přepočítá tu trasu na základě toho, že já chci k tyhle vybraný nabíječce. A vůbec se s nic neřeším. Když při té jízdě budu mít vyšší spotřebu, než předpokládal, nebo pojedu trošku jinudy, že jsem zabloudil, nic se neděje. Auto i tak samo od sebe umí dopočítat tu trasu podle současné situace. Pokud narazím při cestě na to, že mám vyšší spotřebu, než předpokládal, změní mi nabíjecí místo blíž nebo někde jinde. Pokud pozná, že je obsazený to nabíjecí místo, dělá to samý, jo? Že mi nabídne jiný. Když si zvolím třeba i já, že se mi nelíbí tahle nabíječka, že bych chtěl být jinde, kliknu si vlastně v té navigaci v autě a ono mi to odstředivými vlastně kružnicemi nabídne dalších 30-40 nabíjecích míst v okruhu 20 km. Jo, třeba v cizině tam toho je úplně nespočet. U nás je to slabší, proto ty lidi u nás si myslí, že je problém s nabíjením. I tak tu problém není, oni akorát o těch nabíječkách nevědí. Já to využívám opravdu jenom k tomu, abych si ulehčil život. Jo? Není to vlastně k tomu, že musíme mít všichni elektromobily, tady ze sousedů ho nemá nikdo a dokonce se spolu pořád bavíme. Jo? Prostě beru to tak, jak to je, že někdo potřebuje auto na naftu, někdo chce auto na benzín a já chci elektroauto, protože pro mě je to prostě jednoznačně nejpohodlnější v tuto chvíli. Tam zazněla spousta jako poměrně definitivních informací, tak abych je tak nějak postupně chtěl fakt čekovat s váma. Je to fakt tak, že dneska nabíjení pro vás není téma? Prostě je to už tak pohodlný, že to fakt není něco, na čem bych musel prostě přemýšlet? Já bych vlastně dneska obecně doporučoval elektromobil lidem, kteří mají přístup k zásuvce. Kteří mají přístup k zásuvce buď doma, protože tam, kde parkují, anebo v práci. A někteří mají i v obou dvou těch místech. Pokud ještě nemají přístup k zásuvce doma nebo v práci, tak bych s elektromobilem já osobně ještě počkal. Ale půlka populace ten přístup má. A možná i více než půlka. Jo? A protože to vám prakticky podle toho, jak moc ta rodina nebo jednotlivec jezdí, tak vám to pokryje 70 až 90% celého nabíjení. A úplně obyčejná zásuvka 230 V, do které dáte nabíjecí kabel, který si bere 10 ampér z té zásuvky, to znamená, to má příkon jak varná konvice, tak vám za 10 hodin nočního nabíjení dodá přes 20 kWh elektřiny, což je 100 km dojezdu. Takže my, když jsme měli ten první Nissan Leaf elektromobil, tak jsme víceméně výhradně nabíjeli jenom z té zásuvky. A ono vám to z té obyčejné zásuvky stačí. A ta obyčejná zásuvka je navíc zjištěna 16 ampéry, takže můžete mít i z těch 230 V 16 amperový kabel, který vám dodá potom třeba na 150 km dojezdu. A vy v podstatě jako vlastně nabíjení neřešíte, protože vy vlastně uděláte ten úkon, který trvá 10 vteřin, že tam dáte toto nabíjecího portu, ten nabíjecí kabel. Děláte to třeba dvakrát týdně, protože vy ani kolik lidí, jako průměrný Čech, najede 30 km denně. Já se to hnedka chci zeptat, jako je přece průměr, jak vypadá průměrná česká jízda, nebo ten, to, kolik najezdíme, myslím, že... Já myslím, že se uvádí kolem 12 000 km ročně. Je to, my máme třeba data přímo od Kia Motors a je to poměrně zajímavé, protože velmi často se říká, že elektromobil slouží pro jízdy takzvaně kolem komína po městě. A statistika z Kia je, že spalovací motory mají 15 000 ročně v jejich portfoliu a elektromobily více než 30 000 ročně. Takže ty mají větší porci, samozřejmě je to dáno i tím, že ta vozidla jsou převážně pořizována do fleetu, že jezdí jako firemní a tam v ten moment samozřejmě nejezdí nikde kolem komína. Ale já možná bych doplnil Honzu, samozřejmě to, co říká, je jednoznačně pravda. Největší ten benefit elektromobil poskytuje těm, kteří mají přístup k té zásuvce, ať už v práci nebo doma. Ale já jsem byl poměrně dlouhou dobu, ještě do nedávna, v té druhé kategorii. Já jsem přístup k té zásuvce neměl, takže jsem byl odkázán pouze na veřejnou dobíjecí síť. V práci ano, ale já mám práci 5 minut, nebo měl jsem 5 minut od svého bytu, takže já jsem do práce nikdy autem nejezdil, já jsem vždycky chodil pěšky. A když už jako bylo škaredě, tak jsem třeba využil MHD, takže já jsem autem fakt v práci nikdy nebyl.
ale já jsem byl odkázán na tu veřejnou síť a ani tak to pro nás jako nepředstavovalo zásadní problém. Tady se samozřejmě přiznám k tomu, že pro mě to bylo snažší v tom, že nákupy obstrává moje žena a v ten moment, samozřejmě v momentě, kdy se jelo nakupovat, tak prostě jsem jí odkazoval na ty lokality, kde máme dobíjecí stanice a dneska je máme téměř u každého obchodního domu a v ten moment prostě to samozřejmě není jakýkoliv problém. Ale je tady samozřejmě jedno velké ale, ať jsme zase fér na obě strany, v České republice je zatím pořád velmi nízký počet elektromobilů, takže zatím ta naše dobíjecí síť je velmi, velmi robustní, ale vděčíme za to tomu, že tady je nízký počet elektromobilů. Pokud by se to překlopilo do nějakého masivnějšího rozvoje, tak samozřejmě ta dobíjecí síť potřebuje ještě mnohem, mnohem více zahustit, ale myslím, že jako na tom se dost intenzivně pracuje. Já bych se podepsal pod to, že my máme moderní nabíjecí infrastrukturu v České republice, která je špičkově funkčně stabilní. Je tam i dneska u všech těch poskytovatelů 24 hodin denně vám opravdu pomůžou na telefonu a tak, kdyby se něco dělo, jako můžeme restartovat, ale to já mám přes 300 000 km najeto s elektromobily, hodně jezdím vlastně jak po Evropě, tak po České republice, to znamená, často musím využívat i veřejné nabíjecí stanice a můžu říct, že to procento, kdyby se mi stalo, že bych potřeboval na tu infolinku volat, že se něco děje, tak je méně než 1%. Takže za těch 6 let se mi to stalo do 10 případů z těch 300 000 km, že bych musel někam volat. A ještě bych jenom doplnil, že u toho domácího nebo firemního nabíjení, že jsme začali už úplně obyčejné 230-voltové zásuvky, nebo 220, jo, lidově se furt říká 220. Ale pak máte, že 400-voltovou, dříve 380, kdy pak už máte bez problému nabijete jakékoliv auto, jak velký akumulátor, i z té malé míchačkové 5 kolíků zásuvky přes noc. Jo, jakékoliv auto nabijete. Jo. A pak ještě přichází ta synergie s tím, když máte na střeše fotovoltaiku toho rodinného domu, kde jsme měli nejdřív 10 kW píku, pak jsme nad garáž přidali další 10 kW píku. A já, když jsem dneska sem do studia, tak já jsem si asi 70% toho té baterie dobil vlastně ze sluníčka. Ze sluníčka doma. Jo. A to je perfektní synergie v tom, že vy si vlastně zlepšujete návratnost té fotovoltaiky, protože od března do října budete mít přetoky a máte je kam ukládat do velké baterky a stejně tak si zlepšujete ekonomiku toho elektromobilu, protože si vlastně, jako kdyby tu fotovoltaiku už máte zaplacenou, tak vlastně si to v tu chvíli nabíjíte zadarmo. Jste skvělý, protože jdete přirozeně do mojí přípravy na ten rozhovor, protože já jsem se na tohle samozřejmě chtěl ptát. A i to tady dneska padlo vlastně, že to je teda vlastně forma úložiště ten elektromobil. Jo, jednoznačně ano. Já jako taky fotovoltaiku mám, samozřejmě mám k tomu i fyzické bateriové úložiště, ale samozřejmě nejlepší bateriové úložiště je ten automobil, protože ta baterie je násobně větší než ta fyzická, kterou mám ve sklepě. A je to je přesně jak říká Honza. Já v momentě, kdy investuju do nějaké podobné technologie, kterou fotovoltaika je, tak ji chci utilizovat prostě na maximum, a aby mi přinesla ten efekt, který od ní mám. A to auto je prostě jeden z těch dalších spotřebičů, které já tam bezvadně uplatním. Protože samozřejmě nevýhoda fotovoltaiky je, že nejvíc produkuje v létě a spousta lidí si stěžuje, ale v létě my nemůžeme topit, nebo co bychom topili v létě. A tam přesně jako je ta výhoda elektromobilů, protože přesně těch 6 měsíců v roce, kdy mi krásně svítí a produkuju opravdu jako hodně té elektřiny, tak já to zadarmo dávám do auta a samozřejmě můžu zadarmo jezdit. A pak je tam samozřejmě ještě ten environmentální aspekt minimálně u mě. To není úplně o těch penězích, ale mě to prostě dělá čistou radost, když vím, že mám na střeše něco, co mi je schopno vyrobit kilometry do mého auta. A když vidím ten potenciál na těch střechách, který tam dneska jako je, tak mám i radost jako z České republiky jako takový, co se tady jako povedlo posunout, protože teď zrovna jsem se vrátil nedávno jako ze státu a když vidíte na Floridě, kde ten potenciál je ještě vyšší než u nás, že na jednom domu z tisíce je fotovoltaika, tak si říkám, tak to se tady máme trošičku lépe a jsme trošičku dál než oni. Že to člověku trošku udělá, jako, nebo hodně to udělá radost, minimálně mě. Ještě jeden příměr. Tak jako jsme byli zvyklí mít mobilní telefony, které byly tlačítkové a měly jeden velký benefit, že vydržely někomu až 14 dní nabité.
A pak jsme přešli k těm dotykovým, kdy jsme si klepali často. Já jsem taky byl takový ten, jako čekal, než si jako budu muset mít ten dotykový, protože mám šmadlat, jako šmadlat po displeji. A k čemu mi to je, že se to musí každý den nabíjet víceméně. Ale najednou nám to vlastně obohatilo ten život, že jsme můžeme být na internetu, podívat se, kdy nám jede nějaký spoj, nebo prostě udělat bankovní transakci na mobilu, což prostě nám úplně otevřelo nový svět. Ale ten elektromobil se začne nám otvírat nový svět v tom, že on se stane součástí moderní energetiky. Hmm. Takže nejenom, že budu v chytré časy z toho sluníčka anebo na spotových cenách, když je nízko prostě cena. Vemte si, že včera v noci byla elektřina, silová elektřina, zadarmo. Zadarmo. Takže ano, vy zaplatíte ten distribuční poplatek, ale když máte elektromobil, tak máte distribuční sazbu nízkou v tu chvíli a v podstatě nějaké daně a tak dále, jo. Ale vlastně to je jako fenomén, který nejste schopni zažít jako u spalovacího auta, aby vám na benzínce jako dali jako poloviční slevu na ten benzín, že by vám benzín jako takový dali zadarmo. Tak musíte zaplatit všechny ty daně kolem, ale benzín bude zadarmo. To nejde, jo. Ale to další je, že se to posune do toho, že kdy to bude součástí moderní energetiky, že to taky tu elektřinu bude dodávat, protože to je velká baterka a umí ve špičkách, to bude stabilizovat síť, ne, že budou blackouty, že se všichni v 6 večer začnou nabíjet. To, já jsem teďka natočil video z Utrechtu holandského, kde vlastně tam mají městskou nabíjecí síť, která má 4000 nabíjecích bodů. To je téměř tolik, co má celá Česká republika dneska. A oni už zhruba čtvrtina té nabíjecí sítě dneska funguje tak, že vy přijdete v 6 večer, chcete si dát auto nabíjet, ale pokud si nepřiplatíte, tak v tu chvíli se nenabíjí, protože se nejdřív musí uspokojit ten špička odběru těch bytů, které jsou v té čtvrti, a pak teprve po 11. hodině se začnou nabíjet elektromobily. No a tam jsou přesně pak ty efekty, které popisuje Honza, a my samozřejmě jsme ještě pár let od toho v Čechách, ale třeba v Dánsku naši kolegové už mají vlastně od loňského srpna právě na veřejných dobíjecích stanicích dynamické ceny v závislosti na tom, jak funguje spotová cena elektřiny. To znamená, opravdu ten zákazník má třeba 50-60% slevu v tom čase a potom nabízí za zlomek ceny. A to je něco, co my tady přeneseme v nějaký, bych řekl, dohledný době taky, takže to potom samozřejmě zlevní ekonomiku toho provozu. A samozřejmě elektromobil jako zásobárna energie, to je jednoznačná věc. Já se na to osobně strašně těším. My už v E.ONu pár projektů jako pilotujeme, máme za sebou, zrovna za 14 dní se na jeden jdu podívat do Německa, a ono je to prosté. Když si vezmete, že třeba moje auto, které já mám, tak má 80 kWh baterii, tak já samozřejmě můj rodinný dům, když vidím spotřebu, kterou mám, tak já bych 3-4 dny bez problémů ukrmil plný provoz toho domu, a samozřejmě víme všichni, co máme fotovoltaiku, že třeba 1-2 dny prostě nesvítí, tak tam tu spotřebu potřebuju mít, tak bych to krmil z toho domu, a to je jenom jedno z mnoha využití, které s tím elektromobilem můžu mít, protože to další je právě pro tu stabilizaci té sítě. Protože dneska se hovoří, ano, stavte bateriová úložiště, když stavíte nějaké větší dobíječky a tak dále, ale my stejně nejvíc té energie máme v těch autech na těch ulicích, a to, když se podaří využít. A zase se v kruhu vracíme k tomu, co jsme říkali před chvílí, je to o té utilizaci. Protože nejhorší je, když budu investovat do technologie, kterou pak nebudu využívat. A to je vlastně i plýtvání CO2 a plýtvání obecně jako uhlíkové stopy, kterou tady máme. Takže myslím, že jako ta elektromobilita, byť jsem říkal na začátku, má spoustu negativ určitě, protože to je nová technologie, tak ty benefity, které jsou tam, tak jsou převažující, ale zároveň ti lidé je tam mnohdy ještě ani nevidí, protože nedokážou domýšlet ty technologie, které přijdou, anebo ani nechtějí jakoby čekat a chtějí to hned. A je přirozené, když si vezmeme, že v Česku máme, nevím, atakujeme nějakých 25 000 elektromobilů zaregistrovaných, ale ve srovnání se 7 miliony osobních automobilů. To je z definice věci drtivá většina. Asi se dá říct jako přes palec, že 99% řidičů a řidiček v Česku nemá zkušenost s elektromobilem. Ale čte nadpisy prostě často jako v bulvárního tisku, kde říkají různé věci. Včetně to píšou lidé, kteří s nimi taky nemají žádnou zkušenost. Že jo? Takže vlastně tam to, co bude důležité, a teďka tím, jak se začnou prodávat hodně jako firemní auta, že si lidi to prostě vyzkouší, vezmou si to na víkend, svezou tátu, ségru, bráchu, souseda, kamarády prostě, nevím, toho z tenisu, a najednou, aha, a teď ono je to. To bude stejně ten zážitek, co já jsem měl před těmi 6 lety. Jasně. Prostě ježiš, to je tichý. A ono to plynulý, a ono to nevibruje. Ale nejhorší je, že nám to jakoby nikdo nevěří, protože samozřejmě já to můžu popisovat mým rodičům nebo mým kamarádům, ale
to jsem žil já. Mně řeknou, hele, ty v tom ale děláš, tak samozřejmě to máš zkreslen. A pak já se hrozně směju, protože pak za mnou někdo přijde a řekne, hele, on normálně soused. A on, my jsme s tím měli, a to je úplně super. A já říkám, a počkej, já jsem ti to ale loni říkal, tohleto. A on, no jo, ale víš co, to říkal Franta, jako jo. A to, když to řekne Franta, tak to prostě, to tak jako je. Jo, že Honza třeba ten v tom dělá jako obrovský kus práce, protože tu osvětu, kterou on poskytuje prostřednictvím svého kanálu, tak to je prostě jako opravdu osvícený. Ale jak říkám, my jsme v tom tématu a nám to pak jako spousta lidí jako nevěří, protože si myslí, jo, a vy z toho máte ten biznis, tak prostě logicky vy budete říkat něco. Ale já v tomhle tom vždycky celou dobu, co jsem v elektromobilitě, tak říkám jak ty negativa, tak ty pozitiva a jako snažím se na to fakt dívat objektivně tím, že právě třeba z toho automotiv sektoru jsem a nevidím tam jenom ty super pozitivní efekty, ale znova říkám i ty negativní, které jsou s tím spojené. Ale všichni časem elektromobily budeme jezdit. Protože to bude jak s těmi dotykovými telefony, protože to prostě ta uživatelská, že použiju to slovo z toho IT světa, zkušenosti je prostě lepší. Jo, prostě nám to bude příjemnější. Jakmile to vyzkoušíte, tak není cesty zpět. Jo. Tak my jsme vlastně otevřeli dvě velký témata. Jedna je ta uživatelská zkušenost a druhá je vůbec ta vize tohle toho, jako té energetiky budoucnosti, která když o ní mluvíte vy dva pánové, tak zní jako hodně nadějně a celý to dává velký smysl dohromady. Já bych se možná vrátil se o kousek zpátky vůbec k těm autům a k tomu, jak fungují. A naťukli jsme tady ten velký mýtus, toho prostě nedojede to, bude to problém. Jaký jsou ještě další mýty, který vlastně lidi mají, než si to vyzkouší, než si to zažijou? Tak těch je tam podle mě celá řada. Myslím, že jsme tady mohli možná mluvit o tom další dvě hodiny. Ale samozřejmě elektromobily hoří. Podle mě to je jako jedno z velkých témat. Dojezd jsme říkali, málo nabíječek, v České republice není kde nabíjet, to si myslím, že je taky jedno, jako nebo aspoň co já hodně často slyším, je to drahý a ztrácí to extrémně hodnotu, to znamená, když já to auto koupím, tak po roce známe ty headliny, prostě, kde auto ztratilo půl ceny za rok. Co ještě? Jo, já myslím, že to jsou ty jako nejhlavnější bariérou. Já vnímám to, že elektromobily objektivně drahé jsou. A drahé jsou v kontextu toho, že průměrný Čech jako občan si kupuje spíš auto jeté a průměrná cena jetého auta teďka někde přes 300 tisíc korun. Takže když to nový auto stojí milion a teď, hele, mámo, nám to nějaká unie tady nakazuje a pojď se podívat, co to stojí, on to stojí milion, tak je to prostě, to je frustrující. Jo? To znamená, ale je to tak jako s těmi mobilními telefony nebo placatými televizemi, že na začátku to stálo bambilion a byl to nesmysl. A tak jsme si čekali, klepali na čelo, že si to přece normální lidi nebudou moc dovolit. Ale konkurence v kontextu s škálou výroby, jakože čím více to vyrábí, tak prostě klesá. A dneska v Číně, která je, a nevím, jak moc si to vlastně většina populace uvědomuje, ale Čína se stává hybatelem automobilového světa, protože se stává hybatelem toho elektromobilního světa. A tam máte dneska auta, a nejsou to úplně jako ošizené plastové věci nebezpečné. Už jsou to jako rozumně jako auta ve velikosti prostě Fabie, které jsou za cenu do 300 tisíc korun nová ta auta. A to jsou jako bezpečná auta, plná technologie a tak dále. Jo. To znamená, ano, on to chvilku bude trvat, než se dostane jako do téhleté cenové relace v Evropě, ale rozhodně budeme mít během 2-3 let elektromobily ve velikosti té Fabie, které budou cenově mezi 600 korunami půl milionu. Ale to je už i u těch nových spalovacích aut, už je taky cena. Mimochodem, průměrná cena nového spalovacího auta byla v únoru 900 tisíc korun v Česku. To je chiméra, jakože by ty spalovací auta byly nějak dramaticky levnější. Jo. A v něm taky budou přibývat prostě ty ojetý elektromobily. Rozhodně. Jestli to je teďka takhle raditní rozhodně věc, tak vlastně jako za další pět let. Ale zásadní bude, aby byly taky ty oktávky a Fabie a Golfy vlastně jako jasně za dobrý peníze. A jo, to se stane. Mm. Já bych k tomuhle doplnil jednu věc a tam zase, ať jsme i jako trošičku jako kritický, protože to mám rád, a tak
ta Čína, ono to není jenom o autech. Čína dneska bude držet celou tu zelenou energetiku. Jo? My to dneska vidíme, že produkce střídačů a solárních panelů vlastně byl takový exit v Evropě v loňském roce jako dost jako mohutnej. Znamená dneska drtivá většina, co se sem dováží, tak je prostě z Číny. Čína dneska drží těžbu těch minerálů jako dost pevně ve svých rukou. To znamená, ona má celý ten řetězec a ještě má ten obrovský náskok. A tady Evropa samozřejmě nastolila nějakou linku, po které by se měli jet. To není nic nového. Já jsem do elektromobility přišel v roce 2018 a už v roce 2018 se to vědělo. Akorát prostě evropské automobilky doufaly, že díky nějakému lobbingu prostě to ještě změní. Ale já jsem byl přímo u toho, když ten evropský komisař jim říkal těm šéfům těch automobilek, probuďte se, my vám schválíme za 2 roky ty normy a jako nebude cesty zpět a Asiati vás jako přejedou. Oni se tam jako pousmívali, což pro mě bylo jako docela zajímavý. A oni se schválili, pak se všichni divili, všichni brečeli, co se to děje, kam se to řítíme. A to se vědělo celou dobu, že se s tím musí něco dělat. A teď já si jenom celou dobu přeju, aby jsme přestali mít tu českou náturu, protože ono jí má i mnoho evropských zemí, kdy prostě švejkujeme, nadáváme a mezi tím nám ujíždí ten vlak. Já už vidím, že některé státy to velmi dobře pochopili, pumpujou do toho jako velký investiční prostředky. A teď já čekám jenom, aby se to začalo dít i v Čechách, protože víme, jak se tady hovořilo o battery factory a tak dále. Vždycky z toho sešlo. Teďka velká diskuze samozřejmě na Moravě, jestli vznikne nebo nevznikne. A zase jsou kolem toho petice a tak dále. Přitom je to něco, co nám může tady zajistit budoucnost a přidanou hodnotu. Jo, já když jsem četl článek o tom, že Škoda Auto dostala svěřeno od koncernu VW vývoj spalovacích motorů a byly to jako jásot titulky v novinách, tak já jsem jako na to ze zděšením koukal, říkal jsem, tak to se máme jako čím chlubit, že nám dají jako slepou vývojovou větev na starosti, aby jsme mohli produkovat ty auta do Vietnamu a do Afriky a tak dále. Jo, a to si myslím, že prostě není dobře. Jo, tady ty lidi by se na to měli dívat jako opravdu investiční příležitost pro Českou republiku. Dneska automotiv nám dělá 10% HDP, což není jako zanedbatelný. Zároveň zaměstnává víc než 150 000 zaměstnanců včera, takže pro nás je to kritický sektor. A aby jsme v něm byli nadále úspěšní, tak potřebujeme, aby ty investice proudily k nám a ne do Polska nebo do Maďarska. A zároveň jsme na sebe vlastně pyšní, že tady naši europoslanci prosadili odložení, že jo, Euro 7 přece, že jo, to nám tady nebude nějaká ta Unie něco jako nakazovat. Jo. Ale my jsme úplně mimo mísu, protože v Číně se v řádu jednotek měsíců, během 2-3 měsíců, překlopí na tamním trhu, který má 30 milionů nově prodaných aut ročně, tak bude více než 15 milionů, více než 50% budou elektrifikovaná auta. Budou to buď čistě bateriové auta, nebo auta do zásuvky plug-in hybridy. Přes 50% tamního trhu. Jo. A napříč Evropskou unii se letos dostaneme určitě přes 20%, takže my s těmi usmolenými 3%, co jsme loni měli, letos já věřím, že budeme třeba 5-6%, tak jsme prostě se Slovenskem, jsme úplně na chvostu Evropské unie. Jo, takže jestli to je, jak se za komunistů říkal, tatínku, kdo je za těmi ostnatými dráty? My, chlapče, my, jo, že my máme prostě problém. Jako. A tady i vidíte, že jak jsme naťukli to téma té ceny, tak v momentě, kdy je Rumunsko před námi v prodejích, Bulharsko je před námi v prodejích, Estonsko, Litva, Lotyšsko, tak si říkáte, asi to úplně není v pořádku, protože samozřejmě my jsme více rozvinuté země, než jsou oni, máme větší HDP na hlavu, než mají oni, ale je to prostě tou naší povahou. A my to vidíme to kriticky i u nás ve firmě vevnitř, v momentě, kdy jsem se vždycky snažil tu elektromobilitu prosazovat, tak u některých lidí narážíte jako na neuvěřitelný odpor a samozřejmě tam, i když využijete veškeré argumenty, které máte, tak vždycky zazní ne, protože jsem to prostě řekl, tak prostě ne. A s tím bojuje prostě celá řada lidí. Ale nezmíní to nic jiného, než že se to prostě vyzkoušíme. Už vás úklidně, pánové, jako reklamní tvůrce, že jedno, do kterého oboru vlastně vlezete, jste všude se dozvíte to, co říkáte vy, že Češi jsou prostě konzervy a jedno, jestli je fashion nebo jestli je jídlo, ale my jsme prostě takový, no, trochu hobiti. Ale já vždycky říkám na druhou stranu, protože všechno má jako plus a mínus. Na druhou stranu zase, když vidím ten rozdíl, tak my jako nesklapneme, nesalutujeme jako Němci, kterým někdo něco řekne. A když se zeptáte, ale počkej, to nedává smysl, tak oni řeknou, no, ale co to řeklo, tak se to musí udělat.
tak to zase my jsme jako v tomhle, bych řekl, že zase... Kritické myšlení. Kritické myšlení. A my ho opravdu máme super kritické myšlení, ale máme ho, což zase podle mě značí, že jsme jako kreativní lidi, protože dokážeme nějakým způsobem v tom světě obstát a fungovat. Pokud ještě jde další kliše, že to hoří, tak jenom si uvědomme, že každý z nás většinou dneska v kapse nosí zařízení, které má akumulátor taky s chemickým složením litium, mangan, kobalt, které jsou v těch elektromobilech. Respektive v elektromobilech se posouváme často i s těm chemickým složením litium, železofosfát, které má menší sklony k tomu, aby splanulo tak jako úložiště u fotovoltaiky. Takže s tím máme každý osobní zkušenost a málo komu z nás někdy jako hořela kapsa, jo? Nebo ten tablet, nebo počítač doma, že jo? Notebook. Takže asi jo, to nebude až takový problém. Ono je to statisticky snad 10x méně než u spalovacího auta. Asi 60x méně než u plug-in hybridu, jako riziko požáru. A další kliše bylo ještě, jo, že to nikam nedojede. Jo? Tak to jsme... To jsme viděli asi ve videu, že to fakt jako dneska je úplně jednoduchoučké. Jo? Že teď jedu za 14 dní do Holandska. Prostě opravdu zadáte destinaci, auto vám naplánuje, že třikrát zastavíte a fakt to je jako... To jsme viděli v tom videu celkem instruktivně, že to vážně není žádná starost, navíc ani potřeba plánovat s kružítkem. Já dneska speciálně moje děti, ty jsou jako boží, protože my někam jedeme a oni se to strašně rádi dělají srandu, protože oni jsou samozřejmě taky pod tlakem, když někde řeknou, že doma tatínek dělá tohle, nebo ostatní to vědí. Vždycky sedí a říkají, to je stres, vidět, s tím elektromobilem. My jedeme třeba z lyží a oni si tam topí pod zadek vzadu a samozřejmě říkají, hele, je tu zima, nikam nedojde, musím zimní čepice a prostě samozřejmě děláme si z toho srandu. Ale ještě jenom jakoby i k těm požárům, jo. Tím, že já jsem v automotive dělal dlouho a dělal jsem přímo na kvalitě, tak jestli si někdo myslí, že automobilky budou podceňovat nějaké podobné téma, tak je asi hodně jako mimo, protože všichni víme, jak přísné normy jsou v automotive. Je to vlastně po leteckém průmyslu jako nejvíc předimenzovaný průmysl, co se týká norem a bezpečnostních postupů. A ano, občas se něco podobného jako vyskytne, ale je to v tak minimální množství. A zároveň dneska už díky bohu hasiči mají osvědčené postupy, jakým způsobem ten požár zdolat úspěšně, že bych tohle vlastně jako neviděl vůbec ani jako téma. Mě by, pánové, zajímalo ještě trochu z hlediska uživatelské zkušenosti. Jestli se vlastně s tou elektromobilitou nějak mění vaše řidičské chování, nebo změnilo. A ptám se i proto, že můj dobrý kamarád teď má nějaká a říkal, já vlastně teďka, když brzdím, musím zabrzdit na ten safor, tak mě to neštve, protože se dobíjím. A to mě vlastně přišlo hrozně dobrý, protože já to na sebe taky pozoruju, ten moment, červená. Tak je to... Tohle, nebo je to ještě víc věcí, které já si zatím neumím představit? Je to víc věcí, jednoznačně. Já tím, že jsem předtím hodně jezdil v minulý práci, fakt hodně, já jsem najezdil 60-70 tisíc ročin v autě a byl jsem zvyklý prostě hodně jezdit v Německu a samozřejmě prostě v Německu víme, jak se dá jezdit, tak jsem jako ze stejnou naivní představou přešel do prvního e-golfu a ta naivní představa mě opustila na silnici mezi Budějovicemi a Prahou u Tábora, což je 50 km od Budějovic. A zjistil jsem, že takhle opravdu jezdit nebudu moc. Samozřejmě dnešní elektroauta už jako jsou jakoby jinde v tomhle směru. Na druhou stranu rozhodně přestal jsem jezdit rychle, 100%. Dneska jezdím jako úplně podle předpisů. Myslel jsem si dřív, že to je pro mě něco nemyslitelného. Dneska v tom nevidím vůbec žádný problém. Naopak si myslím, že jsem schopný více soustředit na tu jízdu a řekl bych, že jsem mnohem víc odpočatý, protože a zase je to nepřenositelná zkušenost, ale v momentě, kdy musíte zastavit po těch 3-4 hodinách na té nabíječce a musíte tam strávit 20-30 minut, tak opravdu jste mnohem víc odpočaté. Já jsem prostě sedl do toho naftového Superba dřív a jel jsem prostě na otočku do Wolfsburgu s jednou rychlou zastávkou a opravdu nepřijížděl jsem domů v dobrém stavu, jo? A tohle to teďka jako fakt nehrozí. Takže třeba pro mě tohle to určitě změna chování tímhle směrem. Já se culím, protože jsem minulý týden dal přesně takovouhle cestou naftovým Superbu, takže se prostě tak nějak jako stydím. Jo, myslím si, že ten fenomén toho řízení jedním pedálem je velká věc, že na začátku ty lidi mají tendenci si to jako vypínat, ale když tomu dají jeden den, dva dny šanci, pak jako říkají, to je ale skvělý. To je jako skvělý, když si uvědomíte, kolik ty kinetické energie vlastně se dá. A spousta vám to ukazuje, i tu hodnotu. A to je zhruba 25%. Pokud máte nějaký mix město mimo město dálnice, to zhruba 25% energie si vyrobíte auto samo. No, že to je spousta energie a vlastně, ježiš, to je.
A to je jak s tím sluníčkem jako ze střechy. Tyjo, a kam ta energie jde u toho spalováku, sakra? Hmm. Vždyť je to furt ta stejná kinetická energie. Jako to je jako teplo a prach jako vzbrst, jo. To je přece úplně jako padlý na hlavu, že jo? Jako, že to u toho spalováku takhle, jo. No a pak si myslím, že to, co je podprahová věc, kterou si uvědomíte, až si zpátky sednete do toho spalovacího auta, že to auto nevibruje. Vám se chvěje volant, můžete být úplně v té nejprémiovější prémiovce, ale prostě se vám chvěje volant, chvěje se vám sedačka, chvěje se vám pedály. Ale protože to bylo normálně, jak si toto. A plus, jak je to hlučnější, tak to vlastně vy, já třeba říkám u dodávek elektrických, to je mnohem ergonomičtější pracoviště pro ty lidi o tom dní. Oni budou vlastně mnohem víc odpočatější, protože to nevibruje, nedělá to ten rámus toho, ty vyklechtaný prostě dýzly, co tam jsou v těch málo odhlučněný, jako v těch dodávkách. Jo. Navíc, když budete měřit ty jemné prachové částice PM2,5 uvnitř toho dieselového auta, tak to je toxický prostředí, protože to je porézní, ta věc je porézní a to, co vám jde z toho výfuku, jde do toho auta. Třeba jestli máte v nepořádku filtr pevných částic, to byste v tom autě vůbec neměli vozit děti. Protože to je opravdu jako toxická, to je toxický jako klima v tom. Jo. A tohle to se fakt tomu bude nemůže stát, jo? Pokud teda nepojedete za nějakým jako čuďákem jako dost dlouho. Je to, jak říká Honza, já jsem loni jsem měl bohužel auto v servisu a museli jsme na lyže, tak jsem si půjčil od mýho bratra Passata naftovýho, 2 roky starýho, fakt airline, krásné auto. A já jsem mu ho vracel a bohužel jsem ho urazil a říkám mu, hele, pro mě to byl mé návraté století páry, jako. A to je jako velmi drahý auto a přesto já jsem si říkal, co to je prostě, teď čekáte na odezvu toho plynu, byť má silný naftový motor, všechno jako auto krásný, ale prostě nedá se to srovnat. Jako opravdu tohle se nedá srovnat, ta jízdní dynamika, to ticho, absolutní, žádný vibrace, jo, jako tohle to samozřejmě nádherný. To chce, jak to jako popsat, že u toho elektromobilu víceméně vy vlastně v řádu desítek milisekund to auto reaguje na ten plynový pedál. To vlastně nemůžete z definice věci u toho moderního auta spalovacího zažít kvůli emisím, takže vám to má pozvolený nástup toho, než vám naběhne to turbo, než to podřadí a tak. Takže tohle je taky jako vlastně fenomén, který vás začne bavit, plus máte nízko těžiště. Vlastně vy když jedete v tom Eniaku nebo v něčem, tak vlastně máte tak nízko těžiště, že vám se to chová jak sedan, jako s nýma vlastnostma, jo? Že to je vlastně jako zábavné auto. No, takže já vlastně jsem velkým optimistou, že to stačí ty lidi posadit, ať si to sami zkusí, ať si na to udělají vlastní názor, jestli je tohle něco, k čemu by se chtěli vymazovat. Já bych asi chtěl navázat na tuhletu optimistickou notu, a tak si zkuste mohl představit svět elektromobility v Čechách za 10 let. Co dobrýho by se teda mohlo stát? Co dobrýho by se mohlo stát? Samozřejmě za mě se sklidní doprava, protože si myslím, že tady nebude 7 milionů osobních aut. Já si myslím, že to vlastně není v pořádku, není to normální, aby jsme ve státu, kde máme 10,9 milionů obyvatel, měli 7 milionů pouze osobních vozidel. To znamená, to je podle mě jeden aspekt. Druhý aspekt bude větší ticho, jednoznačně. Ubydou ty lokální emise, to znamená, myslím si, že když pak půjdete po ulici, tak to bude úplně něco jiného a konec konců, kdo to chce zažít, ať jede do Osla. Byl jsem tam před 2 lety a je to velmi, velmi pozitivní zážitek, protože to ticho, které tam ve městě máte, já jsem si připadal, že tam jsou zakázaný auta, ale oni tam kolem mě pořád jako jezdili, ale máte čistý vzduch, máte samozřejmě, nemáte ty emise. Takže to je za mě jakoby to hlavní, Honzo. Já si myslím, že za 10 let už budeme přes 1 milion automobilů, z těch 7 milionů už budeme 1 milion elektrických. A často vlastně je tam korelace mezi stářím vozu a tím, jak často se s ním jezdí a kolik najde kilometrů. Takže to vlastně řekl bych, že to bude více než 1/7 penze té dopravy osobní mobility bude vlastně skrze elektromobil, takže to už bude hodně, proto hodně znát. No. A zároveň si myslím, že se hodně změní sentiment společnosti, tak jako my jsme ve věku, když jsme byli děti, tak se třeba v kabinetech a ve zborovně a tak se hulilo, že jo, jako a v restauracích se hulilo celý den, jako jo, a tak. A bylo to normální, jako v práci, že jo, naši rodiče, když byli v práci, tak se všude kouřilo a tak, a bylo to normální, jo. A dneska, když jedete na Balkán, prostě na pracovní cestu, tak vám u oběda tam lidi kouří, říkáte, jo, jako
opak, no dobře, já jsem tady host, tak je to asi ještě normální. Jo. Ale vlastně tohle se změní ten sentiment té společnosti taky, že za 10 let, 2034, bude kdo si ještě jako dobrovolně bude kupovat spalovací auto. To bude prostě divný. To bude jako divný, to jako myslíš vážně, jako proč? Protože tehdy ten elektromobil bude levnější na pořízení. Bude mít jako ty dobrý auto, budou atakovat 1000 km dovězné víc jako dojezdu. Budou se nabíjet za 10 minut. Tam všechno to, co prostě byste mohli tomu vytknout, jo. I motorsport se tam už přesune, jakože bude elektromobilní. To bude prostě jako divný. Bude to jako normalita. Bude to normalita a naopak nenormální budou ty, kteří budou jezdit tím spalovákem. A já už jsem nad tímhle několikrát jako přemýšlel, říkám si, jako doufám, že se toho dožiju, protože to bude jako takový zadosti učinění, protože my, když jsme u toho jako od začátku a i Honza, i já jsme jako fakt na pranýři u těch lidí a jako kolikrát je fakt jako velmi jako nepříjemný, i se mi stalo, jako, že někdo byl na mě jako silně sprostý vůči tomu, co dělám a to pak si říkáte, já ti ale neříkám, že ti máš jezdit, já jenom říkám, jak to funguje, to je celý, jezdi si čím chceš, mě tohle je úplně jedno. No. Nikdy nepodceňujete, jako kolik běsů způsobíte v lidech jenom tím, že jste a děláte ano, to, co vám dává ano. smysl. Asi mi dává smysl se nakonec zeptat, pokud nás teďka doposlouchává tuhle epizodu podcastu, někdo je teď nalomený, protože jsme pokryli to téma opravdu do hloubky a na čem by měl teď přemýšlet. Mluvili jsme o tom přístupu k zásuvce doma nebo v kanceláři. Co jsou další aspekty, na které bych se třeba měl zaměřit, podle čeho bych měl vybírat? Zkuste tomu zkusil, člověku prostě teďka maličko poštěvku. Já bych zkusil dát šanci ojetýmu elektromobilu. Jo, že ano, ono to stojí mičudu, když je to nový, ale my jsme taky koupili nejdřív auto, který stalo 550 tisíc korun. Udělalo, a to mělo reálný dojezd 130 km a v létě možná 150, ale my jsme s ním najezdili za dva roky 50 tisíc kilometrů. A protože to... Jestli máme 7 milionů aut, tak v podstatě většina rodin má dvě auta. Hmm. Tak aby to bylo to druhý, a já tomu říkám, to je to druhé první auto v rodině, ono je sice určeno na ty kratší vzdálenosti, ale vlastně my jsme se o něj prali, kdo s ním ten druhý den pojede, protože vlastně ono to bylo jako příjemnější ve finále s ním jet. Jo. Takže ten, kdo nejede napříč republikou druhý den a ten druhý třeba pracuje zrovna z domu, tak se jelo tím elektromobilem, aby se jako vytěšovali. Takže nebál bych se. Dneska máte autobazary, kde vám řeknou, jakým vlastně u spalovacího auta, že čím má víc najeto, tím více bojíme, že bude kazit to hnací ústrojí komplexně, jo, od toho motoru a převodovky a všechny ty filtry a turba a tak, a rozvody. A u elektromobilu hnací ústroj bude nesmrtelné, jakože milion kilometrů žádná míra, ale tam se vlastně, jak se vám kdo staral před vámi o tu baterku. A vy máte autobazar, kde vám dneska řeknou, vám dají takové jako vysvědčení, kolik mají zdraví, jak je ta zdravá ta baterka z původní 100%, jestli je dneska na 96% nebo 92%. A ještě vám i řeknou, jak se vám plus minus o to ten předchozí majitel staral o tu baterku. Jo. Takže vy vlastně můžete mít klidné spaní. Super. Za mě, já jsem tady zmiňoval Frantu, najděte si Frantu, protože Franta je váš soused a věřím, že každý v okolí má nějakého souseda, kdo to auto má. A nás, znova říkám, nás můžete poslouchat, my vám o tom můžeme krásně povídat dlouho, ale když vám to řekne Franta, budete tomu věřit, takže zajděte za Frantou, on vás, jsem si tím jistý, on vás rád sveze, protože elektromobilisti jsou taková zatím hodně speciální a specifická komunita a rádi se o to podělí. Takže on vás řekne vám ty pozitiva, ale i ty negativa. Zároveň zatím, já za sebe říkám, elektromobilita není pro každýho. Pořád je tady specifická určitě skupina obyvatel a specifický druh dopravy, kde já, i já doporučuji, ještě vydržte, protože ty technologie jdou opravdu velmi rychle dopředu a to, co dneska na tom trhu není a bude třeba za dva roky, tak bude vhodný i pro tuhle skupinu lidí. Teď mám na mysli třeba ty lidi, kteří opravdu pendlou obrovský penzum kilometrů a prostě nechtějí čekat. Jo? Nechtějí čekat někde 4 hodiny, 20 minut, prostě opravdu chtějí odbavit co nejvíc kilometrů anebo jezdí opravdu extrémní dálky nebo kamionová doprava. Takže tam bych ještě třeba byl jako opatrný a ještě bych chvilku počkal. Takže poradit se s někým, kdo opravdu tu reálnou zkušenosti má, asi bych úplně negooglil, protože prostě ty informace, které na vás budou padat, jsou dost často extremistické, ale na obě strany.
Jo, buď najdete extremistické články doleva pro elektromobilitu, což já taky nemám rád, protože prostě není to všechno jenom super růžový, anebo najdete zase extremistické články proti sobě. Jo, a najít ten zlatý střed je jako hrozně, hrozně těžký a jakoby mít ten relevantní zdroj informací je prostě těžký. A podle mě to je ten soused, protože ten vám to prostě řekne, to je ta osobní zkušenost. Pánové, já vám hrozně moc děkuji za váš čas a za tohle povídání. Děkujem pěkně. Taky díky za pozvání. Vy taky. A s vámi se těším na viděnou u další epizody podcastu Na dřevo.